Poslušně hlásím, odpověděl šikovatel, že jsem nucen vás zamknouti a postavit kvůli vaší bezpečnosti k arestantovi stráž. Až si budete přát vyjít, račte, pane majore, zabouchat na dveře. Ty pijonečko, řekl major, ty paviáne, Jadano, ty velbloude, ty myslíš, že já se bojím nějakého arestanta? A bys mě k němu stavěl stráž, když ho budu vyslíchat? Krucihem do nrveta. Zamkněte mě a ať už se venku. Tady je to o Tannenbaum, to si to zpíváme. I když spíte a když se probudíte, ale tak se chlapi tváříte, jako by každý z vás sežral po Gondolany. Ale to může být to Ale prostě je to podle výšky. Jisto bylo, že nikdo nevěděl, kdy a jak major v noci od generála odešel. Všichni byli v takovém stavu, že nikdo nespozoroval jeho nepřítomnosti. Generál si dokonce pletl, kdo vlastně ve společnosti mluví. Co se týče samotného Švejka, tak on v tom podstatě ten nášek jakoby do toho Švejka dával kus sebe. To znamená ten svůj charakter, ten svůj nadhled nad vším. A protože ten Švejk vlastně pro mě, jak teď ho poznávám, tak to byl strašně poctivý, přímý člověk s obrovským nadhledem, který bral všechny ty nařízení a tak dál, plnil poctivě. A protože, to máte jako dneska, když jste poctivá, tak jste vlastně přiblblá. Dobře jste to řekl, pane majore.